jsem z Very a vedle mě sedí. Já jsem z Paybo.cz. No, oba dva budou v popisku videa, takže tohle bude taková menší informačka. Budeme natáčet na mobilu, na počítaču a na PlayStationu. Takže co budeme natáčet na mobilu? No, já budu natáčet Great Little War a když v popisku uvidíte Asylum. a Asylum. Jo, mluvám se, že jestli slyšíte moji myš. No a na počítači budeme natáčet League of Legends, Minecraft a možná nějaký těch tutoriály, co jakoby prostě stáhnout a tedy. A budeme natáčet třeba s kamerou, Jirko? Hezky vlogy přesně a nějaký ty tagy. A tak tohle asi nebude však. Tak já nevím, co ještě komu říct, řekni ještě něco z Payba. No tady já už nevím, co bych k tomuhle dodal. Já právě hledám tady na... Jo, chtěl jsem říct tady, za kým smrdíš, to hlavní, protože Zaki je prostě sračka. No, tak tohle bude asi všecko k tomuhle videu. Jestli se vám tohle líbilo, tak dejte Like nebo odběr. a nebo nějaký koment, co myslíte. A jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte koment, co bychom mohli natáčet, co byste si víc vybrali. Tak, čusák!